Tomášku, co to bylo? Co by bylo, čtu si. Nelži mi, slyšela jsem tady ránu. Tomášku, proč mě zlobíš? Jsem nemocná a ty mě rozčiluješ. Přece bys nechtěl, abych... Mami, maminečku, já ti mám rád. No, to bych prosila. Ještě, abys svoji matku neměl rád. A ne, abys chodil ven. Je tam už chladno. Rozuměl jsi? Ty jsi zapomněl na dáreček. Otevři si ho. Nemůžu. Maminka. Fakt nepůjdeš? Fakt nemůžu. Děkuji, mami. Ano, mami? Nemáš hlad? Ne, maminko. A děkuju ti za toho zlatohlávka. Učíš se, Tomášku? To je dobře. Jsem na tebe pyšná. Vždycky jsem si přála, aby můj syn byl někdo. Ale mami, nech toho, prosím Ale tě. To s tou ženskou. Sedni si, je to pravda. To s tou ženskou, co si občas telefonoval, to se mi, Tomášku, pranic nelíbilo. Jenom tě odvádí od učení. Ne, nic mi neříkej. Taková ta neví nic, co je zodpovědnost. Takové jako ona znají jenom zábavu a všemu se vysmívají. Co si myslíš, že by řekla tvojí sbírce? Ostatně, na všecko máš času dost. Mami, to snad stačí, já si sám budu rozhodnout. Nebudeš. Dokud budeš bydlet u mě, tak mě budeš poslouchat. Když si pomyslím, jak jsem tě hýčkala, jako s máslem jsem s tebou zacházela. A teď,
Pěkně se mi odvděčil, tu mám za všechno snažení, jsem na všecko sama. Maminko, no tak už nepláč, tak tedy já, když chceš, tak... No tak vidíš, Tomášku, že jsi hodný, když chceš. Ať už nás nevyrušuje. My nikoho nepotřebujeme. Za chvíli bude večeře. Udělala jsem ti to, co máš tak rád. No ano, švestkové knedlíky. A teď už se uč. Moment, mami! Ano? Nezapomeň přijít na ten třídní srad, Tomáš. Kdo to volá? Moment! Slyšel jsi mě? Haló, Tomáši? Tomáši? Tak Tomáši? Samozřejmě, přijdu. Ty ses vůbec nezměnil. Tak ahoj. Kam to jdeš? Nikam, mami, nikam nejdu. Ty někam jdeš. Ty mě tu necháš samotnou. Víš, že potřebuju prášky. Neboj se, prosím tě, nikam nejdu. Slyšela jsem tady skříň. Ty odcházíš. Ty si asi zapomněl, jak jsem se o tebe starala, když jsi byl malý. To tvoje sbírka. Moje sbírka? Sbírka. Moje sbírka. Léky! Přines mi léky! Sbírka! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Je jich sedm. Prášky! Má jich být osm. Tak já jdu. Zítra vám přinese oběd kolega, pane profesore.